Amo jugar al fútbol. El fútbol es mi vida. Me gusta jugar en Zabrowska. Futbol moje любовь и моя жизнь. Я рад выступать за Zbrojovku. Hovoríme rozdílnými jazykmi, jsme každý z jiných krajín, ale jedno máme společné. Milujeme futbal a hrát za Zbrojovku. A chceme vyhrávat. Za Zbrojovku. Dána! Zhůru Brno! Druhý domácí zápas jara nás čeká v sobotu 10. března ve 3 odpoledne. Do Brna zavítá ambiciózní tým s novým trenérem. Fanušik je taktěž součást týmu. Přijďte na sobotu proti Bolce podporiť. Budeme to potřebovat. Tak v sobotu 10. března 15 hodin na Srbské. Zbrojovka!